pan rozhodčík to má těch 20 trošku a srovnat, jak to máme. Abyste neměli uzel na hadici. A ještě jedna sadička. Takže čas je 47.19. Pánové! 47.19, asi připíšu tam něco. Tam uklouz ten blbec. No. Myslím, že ta chyba zřejmě byla tady v tom zapojení, že to šlo úplně suprově. Vypadalo to, že došla i voda.